nacházíme se před místní hasičskou zbrojnicí. Sídlem hasičů, jejichž útok jste před chvílí měli možnost vidět. Na závěr bychom chtěli říct, že když jsme obcí malou, probíhá na území obce během kalendářního roku na 30 sportovních a kulturních akcí. Nejvýznamnější z nich jsou určitě hasičský a rybářský bál, Arab Tour, který probíhá již 11. rokem každý první srpnový víkend. Určitě lze připomenout i akce, které jsou konány pro děti, ať už je to barvení vajíček o Velikonocí, pečení perníčků před Vánocemi, rozsvícení vánočního stromku, oslava Mezinárodního dne dětí. Nejsme profesionálové, ale v tomto krátkém videoklipu jsme se snažili spolu se starostou přiblížit vám běžný život obce, ať už z jeho historie, z jeho minulosti nebo i současnosti. Zapomněli jsme říct to nejdůležitější. Na prostorách této návsi se pravidelně každý rok koná tradiční josefovská pouť, která je zasvěcena patronovi obce svatému Josefovi. Máte tedy možnost ještě jednou vidět záběr na celou návrh.